Dyson, výrobce těch nejlepších tyčových vysavačů na světě, nyní myslí i na ty, kteří mají doma spíše tvrdé podlahy než jen koberce a přichází s revolučním tyčovým mopem. Ahoj, já jsem Dominik a v dnešním Insightu od Robotwordu, kde testujeme pomocníky pro váš domov, se podíváme na Dyson Wash G1, tyčový mop, který vyčistí i sám sebe. Dyson už se jednou do mopování pouštěl, a to u Dysonu V15S Detect Submarine, na který máme samozřejmě video na našem kanále taky. To byl ale spíše tyčový vysavač, i když výborný, s přidanou funkcí mopu. Pro běžné denní používání na pár místností vám to bohatě stačí. No jo, ale co když máte doma hlavně lino, dlažbu nebo kteroukoliv tvrdou podlahu? V tom případě už na to potřebujete trochu větší kalibr, který se soustředí přímo na to mopování. A proto tu máme čistokrevný tyčový mop. Pro mopování používá Dyson Wash G1 dva protichůdně se otáčející motorizované válečky, které vám odstraní veškeré nečistoty, a další dva kartáče má G1 uvnitř. Ty způsobí to, že vám oddělí pevné nečistoty od těch tekutých a jdou přímo do odjímatelné odpadní nádoby tady ve spod. A špinavá voda má nádobu hned tady pod nádobou na čistou vodu. Ty nádoby musím Dysonu pochválit, protože se s nima super manipuluje. Odcvaknete obě dvě najednou, odcvaknete každou zvlášť, doplníte, vyprázdníte, zacvaknete a můžete veselé pokračovat v úklidu. Krásně dokáže zajet pod nábytek a kvalita zpracování je opravdu skvělá. Přeci jen tu mluvíme o Dysonu. A to je všechno moc hezký, ale jak dobře, že dokáže mopovat, tak to vám radši předvedu. Řekl jsem si, že mu dám opravdu výzvu a rozházím tu hromadu vloček, zaliju je mlíkem a ještě tam pošlu nějakou tu omáčku. A tenhle frajer na té podlaze nenechal vůbec nic. Takže proti nějakému rozlitému džusu nebo kávě a tak podobně máte jasně vyhráno. G1 nepoužívá k mopování teplou vodu. To by se některým lidem nemuselo líbit. Taky jsem byl za začátku lehce skeptický. Dyson ale tvrdí, že v případě Dyson Wash G1 není teplá voda potřeba. A očividně mají pravdu. Jakmile stisknete hlavní tlačítko, tak začnete mopovat. Nemusíte ho tedy vůbec držet. Taky se mně hrozně líbí funkce modrého tlačítka, které vám přidá vlhkost na maximum do té doby, než ho zase pustíte. Do běžných domácností to dává perfektní smysl. Přeci jen doma nemáte běžně rozlité hektolitry mléka všude kolem. A stačí vám přidat výkon, tedy vlhkost, jen na určitá více znečištěná místa. Samozřejmě pokud chcete přidat výkon natrvalo, tak na to má Dyson poslední separátní tlačítko. A úrovně zvlhčování můžete vidět na zabudovaném displeji. Poté, co vytřete, kde potřebujete, vrátíte G1 do její nabíjecí stanice. Můžete vyprázdnit odpadní nádobku na pevné nečistoty, vylejt špinavou vodu a doplnit čistou. Co se válečků a kartáčů týče, tak ty si Dyson vyčistí sám. A musím pochválit, jak dobře si je vyčistí. Abyste zahájili samočistící proces, musíte dát G1 do své nabíjecí stanice a na displeji si navolit, že chcete začít samočištění. Taky doporučuji před začátkem samočištění vyprázdnit nádobku na špinavou vodu a doplnit tu na čistou. Protože po procesu samočištění se zaplní nádobka na špinavou vodu tak zhruba do půlky z té nádobky na čistou vodu. Za mě je Dyson Wash G1 opravdová pecka mezi tyčovými mopy. A kdybych doma neměl převážně koberce, tak jdu bez rozmyslu do něj. Jelikož ale doma mám hlavně koberce, tak zůstanu u svého Submarinu. Jednu malinkatou výtku bych ale na Dyson Wash G1 přeci jen měl. A to, že nedosáhne až do samotného rohu místnosti. G1 má jednu stranu určenou na čištění rohu. Ale i tam těch pár milimetříčků zůstane. To už jsem ale opravdu hnědopich a super taky je, že k němu nemusíte nikdy nic dokupovat. V obsahu balení naleznete samozřejmě Dyson Wash G1 se všemi nádobami, nabíjecí stanicí, napájecím kabelem pro nabíjecí stanici a samozřejmě s návodem k použití. A shrnu vám to takhle. Pokud vám jde hlavně o mopování, tak s Dysonem Wash G1 rozhodně neuděláte krok vedle. Naopak si myslím, že ani lepší krok udělat nemůžete. A to, jak dokáže mopovat, je za mě velká paráda. Plus si k tomu přičtěte kvalitu zpracování od Dysonu a máte tuhle pecku. Já doufám, že jsem vám s výběrem vašeho nového domácího pomocníka pomohl a už se těším, na co se podíváme příště. Tak zatím ahoj.